Vážení snoubenci, po zralém uvážení jste se rozhodli spojit své životy a kráčet tak společnou cestou. Lidé nepřestanou nikdy toužit po někom, s kým by společně prožívali svůj další život. Soužití, v němž jdete vyrovnání a obohacení životními zkušenostmi, může vám přinést veliké bohatství klidu, pohody při vzájemné úctě a hlubokém přátelství. Táží se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský s přítomnou slečnou Ludmilou Vojtovou. Táží se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský s přítomným panem Michálem Půstem. Ano. Pár slov. Nicméně já jsem psala Lídě, když měla rozloučku do její rozlučkové knihy, že jsem byla její první životní parťák a že teď moc ráda předávám štafetu Michalovi a že tento šikovný rybář si našel ten nejlepší úlovek, který na zdraví. To se dá nechtět, ale to se dá dělat. Zkoušet žít, ale žít se svou spřízněnou paralelou cestou jít a vnímat každý den, srdce otevřem všemu, co chcem. Rok se s rokem sešel, zase Vánoce, ale to nestačil jsem otočit list, ale zase je to všechno rychlejší. Proto nechci zahazovat ani vteřinu života, jednou zazní prázdná nota. Dnešní den žít
jako by byl náš poslední. Jednou říct si bylo to